Děkuji. Já začnu tím, že se napiju. Je tady nějaký sucho. Tak počkám, až mi to najde. Tak, já bych vám přál nejprve dobré odpoledne. A chtěl bych vám ukázat pár takových postřevů z oblasti investičních nemovitostí, ale začal bych od toho, kde jsem, kde jsem začal já. A jenom poprosím režii, nevidím tam tu prezentaci. Tak, snad už teď. Já se v oblasti nemovitostí pohybil už nějakých 20 let a... Já sám jsem s nemovitostma začal někdy ve druháku na vysoký a v tu chvíli jsem si vyzkoušel to, jak investovat do nemovitostí je jednoduchý a následně, jak je to vlastně těžký, když to člověk chce dělat dobře. Vyzkoušel jsem si to v plný, v plný parádě, když během asi tří let jsem koupil druhý byt a zjistil jsem, že vlastně investice do nemovitosti je podnikání jako každý jiný. A to ta představa, že je to vlastně jenom taková renta, jenom taková e, boční, e, boční sranda, e, mě velmi brzo e, probrala, protože jsem zjistil, že pokud to člověk nebude dělat dobře, tak e, je to stejné jako kdyby chodil do práce na hodinu týdně. Začal jsem se tomu věnovat víc a víc. A e, v současné chvíli to, o čem vám budu povídat, je to, jakým způsobem uvažujeme o tom, když tu nemovitost chceme, tu správnou, tu Ačkovou nemovitost tady v Praze ne, pro našeho investora vyhledat, jak to vypadá, když ji chceme pronajmout, jaký, jak to vypadá, když ji chceme spravovat, aby v tom finále to bylo opravdu o tom, že ta nemovitost přináší dlouhodobou rentu, dlouhodobou, dlouhodobý výsledky a aby to bylo o tom, že finanční nezávislost se rovná ta moje nemovitost nebo to portfolio nemovitostí. Je to něco, co je stabilní a je to něco, o co já se mohu opřít. Pokud totiž to, ta nemovitost nesplňuje a nedává mi to, tak po, podle mě nemá smysl, aby nikdo do toho investoval. Protože lidi, kteří investují do nemovitosti a neustále kolem toho běhají, tráví s tím 20-30% svého osobního času po práci, tak to neberu, že investor, ale to beru, že je, že je spíš otrok. Pro mě je současně investice do nemovitosti i dlouhodobé překonání inflace, protože z mýho portfolia vychází to, že dlouhodobě se opírám právě o nemovitosti a akciové investice. A za tu dobu, co se v tom pohybuju, tak tyhle ty dvě věci byly vždy něco, na co jsem se mohl spolehnout. A i z toho pohledu, že vím, že je to pro mě něco, co je vlastně i přezvěstí té nekonečné renty, o který každý sní, protože když to ten systém jednoho dne dobře nastavíte, tak pak ono to už funguje dlouhodobě, ale musí si člověk dát tu práci s tímto nastavit. Já ve chvíli, kdy jsem v roce 2000 si pořizoval vlastně ten první byt na úplném počátku, tak jsem dal tehdy nějakých 150 tisíc vlastního, 850 tisíc z hypotéky a přišlo mi to hrozně peněz. Jo, ten druhák na té vysoké škole a milion korun mi přišel hrozně peněz. Dneska ta nemovitost má hodnotu 8,5, ale to tehdy nepřišlo. Stejně jako dneska lidem, když si mají koupit nemovitost za 80 milionů, tak jim to přijde tak hrozně velká částka, že mají pocit, že to nikdy nesplatějí a že mě ta hypotéka v tom akorát zamkne. Ale je potřeba si uvědomit, že na tom portfoliu je hrozně moc práce do budoucna a potřeba tam držet tu vytrvalost. Já vlastně do této chvíle s bráchou mám nějakých 15 bytů a staráme se investorům o nějakých asi 550 bytů tady v Praze. Většina těch bytů jsou byty, které jsme pro ty investory sami našli. To znamená byty, které hledáme proto, aby dlouhodobě fungovaly a ne jenom proto, aby si někdo něco koupil. Já se k tomu za chvilku vrátím trošku blíže, ale mě vlastně tenhle ten způsob fungování přivedl i na to, že někdy před deseti lety jsem měl možnost se dostat na nejdelší silniční závod na světě, na Race Across the America. A to, proč o tom mluvím, mě to totiž přijde mnohem podobný. Vy ve chvíli, kdy chcete, kdy chcete dlouhodobě fungovat s nemovitostma, tak vy musíte mít jednu věc, co potřebujete i tady v tom sportu. Hrozně dlouhou vytrvalost. Vy potřebujete vidět nejenom ten kousek před sebe, ale potřebujete vidět ten cíl, který je někde v tom vašem plánu hodně, hodně před váma a pokud člověk bude spekulovat, bude nakupovat, prodávat krátkrobě, tak vlastně ten cíl nemusí vůbec chytit. A kolem mě, se, kolem mě se každou chvíli objeví někdo z investorů, který má takový ten pocit, teď levně koupím, za půl roku hned prodám ale je to něco, co odporuje trošku tomu mýmu přesvědčení, že nemovitosti podobně jako akce je potřeba dlouhodobě budovat, nakupovat, dokupovat a potom to může nést výsledky, protože my, když jsme dojeli s tím naším týmem za nějakých 6 dnů a 22 hodin do cíle, tak vlastně jsme viděli něco, co na začátku bylo nepředstavitelné. Stejně tak, když ten investor přijde do té situace a řekne, aha, tak mě už ty nemovitosti v tuhle chvíli dávají to, co jsem si vysnil, to, co jsem si naplánoval. Protože pokud já si naplánuju rentu v dnešní hodnotě peněz třeba 100 tisíc a znamená to třeba pět nemovitostí, tak ano, nemusím si hned koupit pět nemovitostí, koupím si teď dvě, pak přidám třetí, čtvrtou a během třeba pěti, šesti let to portfolio nám dohromady. Ale jde o to, abych byl schopen eh, tomu věnovat tu práci a do toho cíle vůbec dojít, a směruval k tomu všechny ty aktivity, které dělám. Mně přijde, že oni investorů totiž má pocit, že potřebuje rychlej zisk. A zejména majitelé firm, který přijdou a mají pocit z té své firmy, že ta firma a funguje a velmi rychle, velmi dynamicky, takže tohle to očekává i od nemovitostí a nebo akcí. A potom dělají rozhodnutí, které jsou spíš kontraproduktivní pro ten jejich celkový výnos. A já když tady porovnám uh, pár čísel, tak uh, tady nahoře vidíte, jak vypadá růst nemovitostí v tom dlouhém časovém úseku. Uh, je to období od roku 2000 do roku 2022 a to, co vlastně nám říkají přímo data Českého statistického úřadu o všech typech nemovitostí v Praze, je, že každý rok se mi v průměru ta hodnota zvýší o necelých 8 já když si to vezmu, tak 8% ročně jenom tím, že držím nemovitost, průměrnou nemovitost, neznamená vůbec nějakou super extra, tak v tu chvíli mě to přijde velmi zajímavý na tom trhu. Ale tohle hodně lidí přehlíží, protože má pocit, že ta jeho nemovitost té se to netýká a, a tak dále. Když si vezmu růst nájemného, tak tím, že máme data do roku 2022, protože 2023 se teprve teď na staťáku bude dokončovat, tak tam vychází nějaký 4,1% ročně. Když se to teď dopropočte, tak to bude někde za kolem 5%, jako to bylo před covidem. Protože za posledních nějakých 1,5 roku to nájemné vyskočilo o 31%, takže ono to s touhletou hodnotou zase volku spohne. Ale pokud si vezmu, že ten, to nájemné nám dává někde kolem 5%, tak si myslím, že to 8% zhodnocení nemovitosti samotné a růst nájemného kolem 5% je přesně to, co mě jakožto investorovi říká, ano, tohle je správný směr. Já když se podívám tady na tu spodní linii, tady mám růst světových akcí za nějakých 22 let, úplně za stejný období, tak vidím, že je to na podobný úrovni. Proto jsem zastáncem toho, mít část portfolia v jedné části a část portfolia v těch nemovitostech. To znamená, je to ideální kombinace. Lidi se nás hodně ptají na propojení s těma dalšíma, dalšíma typologiema. Já jsem tady vytáhl záměrně nárůst průměrné mzdy, ta je teda za celou republiku, protože za Prahu se samostatně mi to nepodařilo zjistit to by asi bylo těžší, ale pohybujeme se tam někde kolem 5% ročně. To znamená, to znamená, že pokud dlouhodobá inflace je 3,21%, to je do konce roku 2023, takže i s těma vysokýma hodnotama, které jsme z posledních dvou letech zažili, tak vidíme, že nemovitosti jsou nástrojem, který vám pomůže tu inflaci dlouhodobě překonávat a tím pádem, pokud jste investoři, tak je to něco, co vám tu hodnotu investice dokáže dlouhodobě udržet. Protože mým jediným cílem v té první řadě je, abych se dostal na hodnotu inflace, což mě spořící účet bohužel neumožní. A zrovna k tomu spořícímu účtu se vrátím, protože v posledních dvou letech, kdy, kdy bylo téma vysokých sazeb na spořícím účtu, tak hodně lidí říkalo, nebudu teď investovat, protože ten repofon nebo spořící účet je natolik dostatečný, že nemá cenu kdekoliv riskovat. Ano, v danou chvíli, v daném roce dvou to platilo, ale neplatí to v 10-20 letém horizontu. Když se podíváte, tak ta hodnota výnosu na těchto investicích je menší jak 1%. A pokud já vezmu dneska čistě nemovitost, kterou bych tady v Praze koupil, tak zjistíte, že ten nájem dává někde kolem plus-minus 3 z té kupní ceny. Pokud ale půjdu o pět let dále, tak spočítám, že po těch pěti letech ten nájem, který se každoročně zvyšuje, tak a, už dává nějakou hodnotu kolem 6% z té kupní ceny. A to není málo, to je v podstatě po pěti letech skoro dvojnásobek, ale dál se to bude zvětšovat. To jestli to bude o půl procenta nebo procento, to samozřejmě je věc jiná. To záleží na tom, co ten trh bude dělat. Ale já, když jsem tady sáhl po té své první nemovitosti, kterou jsem koupil před těma 23 lety, tak a, ta byla kupovaná, jak jsem říkal, na úvěr. Ale dneska mě dává 260 tisíc za těch 150 tisíc, který jsem tehdy do toho na počátku dal. To znamená, ta vytrvalost držet takovou nemovitost neprodatý, a, a mít v portfoliu něco, co dává smysl. Pak nese takovýto ovoce. A pokud člověk nakupuje postupně v tom čase, tak tam přesně bude mít ty hodnoty, které vám tyhle, ty, tyhle ty výnosy budou přinášet. To znamená, když někdo říkal, 5-6% je super výnos na spořícím účtě, po roce dvou to skončí, budou 4-2, pak možná 1% a míň, tak to není investice, to je jenom krátkodobá záležitost. Já jsem tady vytáhl tři takové milníky v, v mých nemovitostech, kde na tom chci ukázat pár takových hezkých čísel. Já když jsem říkal, že statistický úřad, nám ukazuje, že Praha roste někde kolem 7,7 Tak u jedné té starší nemovitosti, to byla druhá v pořadí, ta, co mám tady na tomto řádku, tak vidíte, že za tu celou dobu do této chvíli je to přes 800 toho zhodnocení. Ale toho dosáhne člověk jenom, když opravdu dlouhou dobu to drží. Ve chvíli, kdy ale jsem kupoval. Tudle nemovitost před 15 lety, tak to je přesně v ten nejhorší možný moment. Bylo rok 2008, trhy byly nahoře a já jsem zastáncem toho investovat ve chvíli, kdy mám prostředky k investici a nečasovat trh. Takže já jsem nevěděl, jestli to bude ještě rok nahoru nebo to spadne dolů. To jsem nevěděl, to znamená v ten daný moment jsem nakoupil, ono to pak něco pokleslo další čtyři roky se to tak pohybovalo, po, pohybovalo, v podstatě s minimálním výnosem, ale i tenhle ten v podstatě, jakoby z dnešního pohledu by člověk mohl říct, průšvih znamenal, že mi to dalo, nebo že mi to včetně nájemného dává 8,5% ročně. Takže vlastně, když je investice dostatečně dlouhodobá, tak z tohohle toho pohledu vidíte, že vlastně to není tak velký průšvih, jak to na ten první pohled může vypadat. Takže zase mě to utvrzuje v tom dlouhodobě vydržet a dávat tam ty investice pravidelně. Já když vezmu tu třetí, ten třetí příklad, tak to je příklad, který je relativně relativně nový. Rok 2020, kdy mnoho lidí mělo pocit, že ty nemovitosti už vystoupaly takovým tempem, že od toho roku 2014 to přece už musí spadnout, že to už to už nemůže růst nikdo nevěděl, co přijde, že bude covid a ty ceny se takhle vyšponujou, ale to, že člověk tehdy tu nemovitost pořídil, tak znamenalo, že to vlastně ve spojení s hypotékou dokázalo narůst skoro na dvojnásobek, což by v tu chvíli nikdo neřekl. To znamená, dneska, když si vezmete, že byt stojí 8 milionů, že bude mít za 4 roky 16, to by, to by si každý klepal na čelo ale bohužel nikdo neví, co bude zítra po zejtří. a tady je krásně na tom vidět, že ta pravidelnost se sakramensky vyplácí. Já jsem tady dal jeden příklad dokonce dva roky na zpátek a pak se dostanu k tomu, co je to vlastně za typologie bytu a proč, zrovna takto. Na Žižkově se kupoval byt za nějakých 5,5 milionů, milion dvěstě bylo z vlastních prostředků a průměr toho nájmu za ty dva roky je 18 tisíc. A když se vezmou všechny výnosy, to znamená všechny nájmy a věci s tím spojený a odečtou se úroky, odečtou se náklady s daněm a tak dále, a je tam přečtená i na hodnota nárůstu té nemovitosti, tak vlastně, kdybych to teď po dvou letech prodal, tak ten výnos je někde kolem 19 Na trhu, který na první pohled vypadá, že vlastně je placatej, že neroste, že se vlastně na tom trhu vůbec nic neděje. To znamená, i ta současná situace, která pro mnoho lidí vychází, že, že ten trh teprve začne růst, tak ono v podstatě ten trh se pohybuje neustále, pořád. A co vlastně přinášejí ty, ty kvalitní investiční byty? Jedna věc je, že je tam rychlá likvidita. Pokud totiž člověk má zainvestováno do kvalitního bytu, který se pronajímá, jdou z něj a nájmy, tak v ten daný moment jste schopní tu nemovitost v podstatě prodat za pět minut. Nemyslím, že za pět minut budete mít peníze, ale máte zájemce, který jiného investora, který si to u vás rád vezme a pak už jen bude řešíte tu administrativu. Ono totiž mít rozjetý, rozjetý v podstatě biznis je pro mnoho investorů velmi lákavý. Vidějí tu historii, vidí, jak to funguje a jenom se vymění ten vlastník ten, kdo v tom bydlí, vlastně ani nic nemusí vědět. A druhá věc je ta hypoteční páka. Tady vidíte pohled na to, když člověk to koupí za hotový, my se na to díváme z pohledu 15 letého horizontu, takže když jako bych teď říkal, před 15 lety jsem do té nemovitosti investoval částku a teď po 15 letech se ptám, tak co mě ta investice vlastně přinesla, tak v případě, kdy do toho započítám nárůst hodnoty nemovitosti, to, jak mi roste nájemné, ale musím z toho odečíst ty výdaje, které jsou s tím spojené, tak v případě hotovosti, tady v Praze to teď někde dává kolem 7 v případě 80 hypoték nějakých 13 až 14 pozor z vkladu toho, toho, který do toho já vložím. Hodně lidí totiž milně počítá jenom ten bod na tom úplném startu, jakože teď začínám nakupovat nemovitost, teď v bodě nula mám nějaký příjem z nájmu a proti tomu nějakou hodnotu, ale to je vlastně, vlastně chybní, protože vy potřebujete to vždycky rozprostřít na nějaký období a to jestli to rozprostřete na 10, 15 let je něco jiného, ale určitě to musí být na něco, na, na něco trošku delší než jeden rok a bod nula. Hodně lidí, kteří investují do nemovitosti, tak mají takovou představu, že nejefektivnější investovat v maloměstech a na místech, který mají velký cash flow. A já jsem zastáncem opačným, já jsem zase zastáncem investice v Praze, případně obecně ve velkých městech. A ten důvod, proč, proč chci investovat na stabilním trhu, je to, že když investuju na 20 a víc let, tak já chci, aby to tam dlouhodobě fungovalo. Aby ten trh byl velký, aby byl hluboký z pohledu počtu nájemníků a počtu těch bytů, které na trhu jsou. Protože pokud si vezmu, že v Praze je někde kolem 620 tisíc různých typů nemovitostí a z toho kolem 170 tisíc se nějakým způsobem pronajímá, tak je to opravdu velký trh. A i Brno, který je na druhém místě, tak je proti tomu poměrově relativně malý a to je druhý nejlepší trh. Co se týká převisu nabídky s poptávkou, tak to docela krásně je vidět na tomhletom grafu, který mám teda jenom do roku 2018, ale spíš jde o ten příklad. Ta červená křivka nahoře je počet lidí, kteří každý rok se přihlásí k trvalému pobytu v Praze, to znamená a odečtou se ty, kteří se odhlásili, to znamená, podstatně víc lidí se do Prahy stěhuje, než že by odjíždělo nebo odcházelo pryč. A to spodní dole je počet developerských projektů, které se zahájily. Tady vidíte, že ten počet těch bytů, který se do toho trhu vkládá, je podstatně menší než počet těch lidí, kteří se sem stěhují. Ale ono ve skutečnosti to je to ještě trošku někde jinde, protože tohle mluvíme o oficiálně přilášených. Těch, kteří sem přijdou na, na vysokou školu, zůstanou tady a další deset let se nepřihlásejí, těch se počítá, že je minimálně další jeden násobek. A to je něco, co tlačí i ty ceny v tom velkém městě, jako je Praha, nahoru, protože pokud máte víc zájemců o nemovitosti, než jich je k dispozici, tak ten trh se samozřejmě pohybuje mnohem rychleji směrem nahoru. A zůstávají v tom místě lidi, kteří si to můžou dovolit. A ty, kteří si to můžou dovolit, v principu jsou většinou lidi, kteří mají nějakou přidanou hodnotu. To je, třeba, to je třeba jeden z důvodů, proč Praha je pro mě zárukou toho, že můžeme vybírat toho, kdo v tom bude bydlet. Že nemáme jednoho zájemce, který by se přilásil o pronájem toho bytu, ale přihlásí se nám jich 50 a my z toho můžeme filtrovat. A na otázku, jak tedy, jak tedy najít správný Ačkový byt, aby to dodávalo, aby to ukazovalo ty čísla, o kterých jsem před chvilkou mluvil, tak my se na to koukáme v podstatě ze čtyř takových pohledů. Lokalita, parametry, ekonomická kalkulace a osobní kontrola. Tohle je něco, co musí být v praxi provedeno velkou rychlostí, musí to být hodně zautomatizováno, protože jinak na tom trhu, zejména na tom second vám ty příležitosti utečou. A ve chvíli, kdy se totiž podíváte na lokalitu, tak nás zajímá jenom určitá oblast, určitá taková, určitý jako střední okruh města a hlavně především takový malý oblasti, takový jako mikrolokality, kde ten potenciální zájemce chce bydlet. To je totiž něco, co vám ve skutečnosti pak zajistí to, že ten byt, který v té oblasti koupíte, tak je ten, o který bude zájem. A ten, o který bude zájem, logicky přitahuje větší poptávku, logicky si můžete vybírat a už to vlastně je celý ten řetězec. Takže když si někdo na konci stěžuje, že tam má třeba neplatiče a problémový lidi, tak si to často způsobil někde už velký kus předtím. Tím, že to třeba vybral na špatném místě nebo ho má ve špatné kvalitě ten byt a přitahuje potom nevhodný kandidáty. To znamená, nás zajímá jenom 25 území města a zajímá nás jenom, jenom ty určitý výseče. Všechno ostatní necháme na trhu ležet. Když si vezmu, tak pražský trh má v průměru mezi 5-6 tisícema nabídkám nabídek na trhu. V tuhle chvíli je to, ten trh docela vyprodaný, protože je tam asi jenom nějaké 4400. Ten, ta celková, to celkové množství, ze kterých se vybírá. A Uh, vy potřebujete neustále testovat jednotlivé lokality i tím, kde ty byty, jak se pronajímají, to, co dostanete jenom na pronájem nebo jenom do zprávy, tak testujete lokality, ale až na úrovni ulic. Takže vy máte někde v nějaké části třeba tady šest ulic a vy počasí zjistíte, že tyhle dvě ulice už krtáte, už nejsou vodný. A ten důvod může být různý. Může tam být vyšší hluk, protože se tam něco změnilo, může tam být vyšší kriminalita, ale zejména tam může být to, že je tam nižší požadavek nebo nižší poptávka těch lidí, kteří tam chtějí bydlet. A to ucítíte okamžitě ve zpětné vazbě, když tu nemovitost pak makléř pronajímá, jaký je počet těch poptávek. Ve chvíli, kdy vyhovuje lokalita, tak je potřeba vždycky hodnotit parametry. Nás zajímá asi 12 parametrů, tady se mi píš pár těch nejdůležitějších. Protože třeba technický stav bytu je pro nás klíčový v tom, kolik mě kromě kupní ceny bude ten byt na tom počátku ještě stát. My totiž potřebujeme, aby ten byt byl v, v nějaký určité kvalitě. Nemluvím vůbec o luxusu. Já mluvím o tom, aby byl v kvalitě takový, abych ji mohl pozvednout a dlouhodobě udržovat. Já chci, aby když ten byt bude v dobrém stavu, tak chci, aby. Ten, kdo si v tom zajistí ten podnájem, aby dlouhodobě tu hodnotu toho bytu nesnižoval a to zjistí jenom tak, že budou jasně nastavený mantinely toho, jak kdo se má chovat. Zajímá nás rozhodně výše poplatku MHD, výtah a další. Toudletou druhou úrovní filtrů neprojde naprostá většina bytů, který, který v tom prvním případě by prošly. To znamená, je to druhý takový velký KO kritérium. Pak se všechno musí dát do ekonomické kalkulace, to, co vyjde, to znamená kupní cena, opravy, rekonstrukce, daně a proti tomu to nájemné a růst ceny. A právě se to tam v té naší kalkulaci počítá z toho 15 letého pohledu, kdy se díváme na to, jak vlastně to vychází. A pokud to vychází pod nějakou úroveň výnosu, tak to necháme být. Pokud to dává smysl, tak teprve se o to zajímáme. A v ten moment teprve dochází k osobní kontrole toho bytu. To znamená dostat se s makléřem na tu prohlídku, dostat se do té nemovitosti, eh, technicky si ji projít, pak pod té administrativní stránce. A všechno tohle, o čem se bavíme a vypadá to hrozně zdlouhový, tak musí být extrémně rychlý. Protože to, co je teď v tuhle chvíli nová nabídka, tak zítra už je, už je pozdě. U developerů tam některé věci můžou být o malinko pomalejší v, u těch developovaných nemovitostí, ale u second handu tam, tam rychlost musí být opravdu extrémní. Protože jinak se vlastně ani nedostanete k vyjednávání podmínek o koupy, protože pokud před váma bude pět dalších zájemců, tak už není o čem vyjednávat. Tam opravdu člověk musí být hodně rychlý. A vlastně já, když, když se vrátím k té základní myšlence, tak to, aby celý ten princip fungoval, tak je ta naše, ten náš princip uvažování. My na začátku chceme s každým se bavit o tom plánu, jaký má možnosti, kolik chce investovat a tak dále. A teprve, když to dává smysl a řekneme si, ano, tohle, tohle je cesta, kterou se chci ubírat, tak pak se teprve řeší přesně to vyhledání nemovitosti. Příprava, koupě, rekonstrukce, pronájem a tak dále. A to je vlastně u potom u každé té jedné nemovitosti, která se do toho portfolia vkládá, e, pořád už potom stejný, až po tu zprávu nemovitosti, kdy se musí všechny věci, e, respektive každý byt po šesti měsících kontrolovat osobně, e, vyučtovávat, řešit všechny SVčka a tak dále. To už je taková ta repetitivní práce, kterou ale musíte dělat, aby to všechno fungovalo. Včetně toho, když ten nájemník má tři měsíce dokonce podnájemní smlouvy, protože my děláme vůči tomu koncovému člověku podnájemní smlouvu, protože od majitele si to sami pronajímáme, tak v tu chvíli my potřebujeme, aby jsme dopředu věděli, jestli bude nebo nebude ten člověk jí pokračovat. A pokud bude, tak dostane aktuální cenové nastavení, které je teď a tady. Tím pádem neřešíme žádné inflační doložky, ale plynule tam, jak se pohybuje trh tak se pohybujeme i my s těma cenama a s těma výnosama. Tohle je jedna z častých chyb, kterou majitelé sami nedělají, protože jim to ne, není příjemný. Uh, u, nás je to, u nás je to standardní rutina. To znamená, na tomhle posledním slajdu, tady jenom uh, z rekapitulu, uh, my ve chvíli, kdy uh, se i sami jako uh, jako investoři uh, někam směrujeme, tak podle toho našeho cíle, Chceme dostat to portfolio do nějaké velikosti, ale hlavně do nějakého výnosu, který jsme si v tom plánu na začátku nastavili. To znamená, pokud jsem si určil, že chci mít výnos třeba 100 000 měsíčně toho portfolia a vím, že mi to potom roste rychleji než průměrná inflace, tak je to můj cíl, který mě zajistí tu hodnotu té, toho budoucího příjmu proto my jsme nedávno i pro investory připravili portál investora, kde podobně jako v akcích může po otevření úvodní stránky vidět, jak se jeho akcie pohybují na grafu, tak to samým vlastně ve spolupráci s oceňovací společností Valuo máme pravidelně naceněné ty nemovitosti toho klienta nebo i naše a vidíme, co se na tom trhu děje, vidíme, kolik bylo vybraný nájemný, všechny transakce a tak dále. Protože cíl je, aby ten člověk viděl ten konec, respektive ten, ten cíl toho svého snažení, to znamená tam, kam se chce dostat. A to je za mě asi z toho hlavního vše. Chtěl jsem tady dát ještě prostor na jednu, dvě otázky, ale už tady tady na mě bliká červeně, tak nevím, jestli jsem byl tak pomalej, nebo jsme začali později, ale, ale nevím, jestli zvládnu jednu otázku jestli někdo, tak jednu jo, pokud někdo má, tak Pokud nemá, tak tady na mě kontakt, tak můžete kdykoliv, kdykoliv se mi ozvat později. Děkuji za pozornost.